Dobrý den, dovolte mi, abych vás nebo se podělila o naše zkušenosti s lektorováním téma sexuální výchova. To téma je pro děti jak na základních školách, tak na nižších středních školách velmi zajímavé, to asi všichni tak vnímáme. Nicméně a můžeme si i myslet, že o tom tématu děti spoustu informací mají, ale naším úkolem nás lektorů je ukotvit ta témata a sdělit jim ty správné informace. A je dobrý, když ty informace se propojí, jak už z rodin, ze školy, ale i od těch kamarádů, se kterými vlastně komunikují a v podstatě ty informace se tak nějak potom na toto téma dají tomu jedinci dohromady. Nicméně je dobrý, když se s těmi dětmi na toto téma mluví otevřeně, bez nějakých předsudků, ale jsou ty informace podány opravdu správně. Sexuální výchova do sebe vlastně zahrnuje, ať už jsou to vztahy, láska, city, rodina, tělo, jak vlastně to naše tělo funguje, i ta naše vlastní intimita. A na toto téma se dá mluvit strašně dlouho, ale já se pokusím vypíchnout takový ty nejdůležitější stěžejní témata nebo body tohoto tématu a všemi těmi body navíc se prolíná jedno velké téma stěžejní, které si s tím možná neuvědomíme, že s tím souvisí, a to je téma zdraví. Možná vám přijde, že je to takový i trochu suchopárný, že to zdraví se s naší sexualitou úplně nesouvisí, ale je to opravdu jenom zdání, protože dám příklad, když se někdo nakazí pohlavně přenosným onemocněním, dejme tomu kapavkou, tak musí vyhledat lékaře, musí být léčen, musí být na neschopence, tím pádem přijde o výdělek a málo kdo se pochlubí tím, že se nakazil kapavkou a tím pádem se dostává i do nesociální pohody, musí to říct třeba partnerovi, partnerce a už se dostává do diskomfortu a zdraví opravdu souvisí se všemi těmi body, jako je duševní pohoda, sociální, a není to jenom to, že je ten člověk nemocný. Tak je dobrý, když vlastně dětem připomeneme, že i naše sexualita prostě souvisí s tím, že bychom měli se starat o své zdraví i o své sexuální zdraví. S dětmi se snažím navázat kontakt a mám pro ně připravený pár takových otázek a snažím se získat jejich důvěru, abych se s nimi, aby se mi trošku i otevřeli, aby se nebáli zeptat. Co jsem zapomněla v úvodu říct, tak máme zkušenosti i takový, že nerozdělujeme kluky a holky zvlášť, ale máme je dohromady a samozřejmě je to jenom doporučení, člověk by to měl dělat, nebo lektor, tak, jak to cítí, ale myslím si, že je lepší, když ty kluci, holky jsou dohromady, že slyší názor, jak kluci od holek a obráceně. A kdybychom třeba z mé strany tam měla jenom děvčata, tak se nám to může i zvrhnout do takového toho pomlouvání těch kluků a není tam ten pohled těch chlapců, což právě nechceme. Chceme naopak, aby tam byl i ten pohled těch kluků, aby tam nastala vlastně taková ta provázaná empatie jeden vůči druhému, protože o tom sexu, nebo k tomu v sexu patří i ty vztahové věci a je dobrý vlastně si uvědomit i to, že ten druhý má nějakou tu svoji potřebu. Tak, abych si je teda získala, tak se jich zeptám, jestli se dá bez sexu žít.
Samozřejmě, že většina mi řekne, že ne, že jsem asi od někud upadla, ale pak se shodneme na tom, že ano, že opravdu, když člověk nemá sex, tak vlastně může žít úplně normálně, nicméně je to možná takový trošku smutnější život, možná i bez nějakého vztahu a člověku je smutno samotnému. Takže na tom se taky s dětmi prakticky shodneme. Dále se jich zeptám, jestli sex a rozum jde dohromady. No tak zase většinou mi odpoví, že ne, ale zase si snažím v diskuzi domluvit na tom, že pokud použijeme rozum, tak opravdu ve chvíli, kdy přemýšlíme o tom, že se s někým vyspíme a jestli o tom přemýšlíme, tak jaký mám možnosti prevence, abych neotěhotněla nebo se nenakazila, jestli mi ten člověk opravdu stojí za to, jestli třeba není nemocný. A o tom všem, na to všem se můžu připravit ten člověk sám, ale i s tím partnerem, pokud je tam navázaná ta komunikace. Pokud samozřejmě si najdeme náhodně partnera někde na diskotéce, tak tam asi moc prostoru na komunikaci nebo na zhánění kondomu asi už moc není a v tu chvíli už je hledat rozumové cesty někdy i pozdě. Ale chci těm dětem předat, že opravdu i to minimum, když si vezmou prostě ten kondom do té kapsy, tak budou připraveni a je to o tom rozumu. Pak mám další takový hesla připravený. Zase je to na to rozvinutí té diskuze, i možná trošku pro to pobavení, ale na to uvědomění si vlastně těch vztahů a že to není opravdu černé a bílé. Tak jedno z těch hesel je, že nejdůležitější způsob milování je soulož, nekoitální aktivity jsou druhořadé. Tak v první řadě se jim vysvětlím, co to znamená to nekoitální, že je to vlastně takové to pomazlení, být s někým vedle, taková ta předehra. A že je to možná pro spoustu lidí daleko důležitější než vlastní pohlavní styk. Ale zase bychom měli s nimi mluvit o tom, že každý z nás to vnímá trošičku jinak. Každý to máme jinak a to je to správné, jak to máme my sami. A na tomhle bychom s těmi dětmi měli vlastně jakoby stavět. Neposuzujeme toho druhého, že to má jinak, protože nám se to zdá divný. Frekvence sexu přímo souvisí s hloubkou vztahu. Tady na tom heslu se jim snažím vysvětlit, že neznamená, že máme sex 5krát denně a 7krát v týdnu, ale a o to více máme spolu s partnerem radši, ale že hloubka vztahu záleží opravdu na té partnerské důvěře, i té intimity, i proč ne, nebo samozřejmě i s tím sexem. To souvisí, ale jak to v tom páru mají nastavený, jestli mají sex 5krát denně nebo jednou za rok, je to opravdu jenom jejich věc a pokud jim to tak vyhovuje, tak to tak má být. Že to sousedům přijde divný, nebo kamarádům přijde divný, to je jejich problém, ne těch partnerů, kterým to takhle vyhovuje. O sexu není třeba mluvit. Zase ptám se, jestli ty děti mají nebo považují za důležitý o tom sexu mluvit, tak s tím většinou problém nemají. Taky si myslím, že dnešní doba tomu nasvědčuje tomu, že o sexu se mluví poměrně dost v médiích, v časopisech, na internetu, všude, když se podíváte, všude to s nějakým způsobem s tím sexem souvisí.
ale nemluví se o těch našich pocitech, o tom, jak to vnímáme a už vůbec ne o tom našem vnitřním nastavení. To opravdu sdělujeme jenom lidem, kteří jsou kolem nás a jestli vůbec, v tom našem okolí a jestli vůbec, ale je důležitý, aby partneři spolu o tom, jak to mají a co chtějí vlastně od toho druhého, aby spolu mluvili. Protože nejhorší jsou nevyřčená přání. Vysvětlit dětem, že opravdu na čele nemáme ta svá přání napsána a že je potřeba to tomu partnerovi říct. A když budeme jenom čekat, až na to ten chudák přijde, tak se můžeme opravdu načekat a může vzniknout i spoustu i zbytečných nedorozumění. Takže ano, o sexu je potřeba mluvit a zvláště ve vztazích spolu nebo v těch partnerských vztazích. Vysokým počtem sexuálních partnerů lze získat kvalitní sexuální zkušenosti. Tady se zase dětem snažím vysvětlit, že je dobrý, když si těch pár partnerů vyzkoušíme, nicméně ty sexuální zkušenosti můžeme získat i pouze s jedním partnerem. Když vlastně se jim to snažím vysvětlit i na situaci, když nám nejde třeba nějaký cvik v tělocviku, tak pokud ho začnu opakovat a chci se v něm zlepšit, tak to dokážu. To stejné je se sexem. Pokud už získáváme postupně nějaké zkušenosti a cvikem se zlepšujeme, tak i ty zkušenosti samozřejmě získáváme právě tím jakoby cvičením, těmi zkušenostmi. Takže není potřeba mít těch partnerů desítky, ale zase na druhou stranu je dobrý si vyzkoušet i jiná partnerství. Nejde o ten sex samotný, i když do určité míry samozřejmě taky, ale spíš o to soužití. O tom, jestli mě vyhovuje jestli mě vyhovuje nebo nevyhovuje jednání toho partnera a na základě toho si nastavuji vlastně svoje vlastní hranice. Co se týče těch hranic, to jsem měla zmínit u toho, jestli je potřeba o tom sexu mluvit. K tomu se teď teda s dovolením vrátím. Tam je ještě důležitý těm dětem říct, že ty hranice si určují oni sami. A pokud jim se třeba něco nelíbí nebo cítí, že to není ono, je dobrý, když to s tím partnerem si nějakým způsobem dokáže vykomunikovat a nastavit si to. A ne všechno se mi v partnerství musí líbit. Jo? Takže opravdu zase jsme o tom mluvení a každý máme ty hranice prostě jinak nastavený. A tak, jak je máme my a jsme s tím vlastně srovnání, tak bychom si je měli udržet a myslím si, že i ten partner to potom ocení nebo může ocenit. Dalším takovým možná úsměvným bodem, zvlášť pro ty děti, je, jestli sex ve stáří neexistuje. Samozřejmě se zvyšující se věkem, tak sexuální aktivita klesá. Nicméně, jak už jsem v úvodu mluvila o tom zdraví, tak dneska se lidé dožívají vysokého věku ale jsou i zdraví. V podstatě nemají nějaký závažnější onemocnění. A pokud se člověk cítí zdrav a v pohodě, tak má i má sexuální touhy, což je v pořádku. A není to nic proti ničemu. Naopak takovýto vypuštění páry je na místě. Nicméně bych tady měla zmínit věc, že spoustu lidí ve vyšším věku si neuvědomuje, že by se měli taky chránit. A pokud to není stálý partner, tak by měli používat
kondomy. A to, že nepoužívají, tak svědčí i o tom, že ve statistikách se nám ukazují případy, nebo vyskytují případy, kdy šedesátník se nakazí prostě infekcí HIV. A většinou to ty starší lidé komentují, a to se týká mladých, nás už se to netýká. Opakem je pravdou, týká se to všech, kteří vlastně žijí sexuálním životem. Takže i tady je potřeba nastavit ty hranice, ta pravidla a vzít ten rozum zase do hrsti. Co se týče ještě toho vyššího věku, tak opravdu pokud ve vyšším věku najde člověk partnera, tak je to v pořádku, není to nic odsouzeníhodného, naopak člověku je opravdu smutno, když je sám. V páru je to přece jenom veselější, mohou dělat různé aktivity, výlety a samozřejmě k tomu patří i takovýto pohlazení. Opravdu ta lidská blízkost, to sdílení je pro člověka důležitější a pak vlastně se může dožít i zase ještě vyššího věku a kvalitního, nebo aktivně. Tak, co se týče rizikového sexuálního chování, tak prvním bodem je časný začátek sexuálního chování. Zapomněla jsem teda říct, že je dobrý se těch dětí zeptat, od kdy teda mohou začít s pohlavním životem, tak většinou v těch 7., 8. třídách naprosto přesně vědí, že od těch 15 je to legální. No, nicméně upozorním, že teda není kam spěchat, že opravdu to, že kamarádka říkala, nemusí být pravda a jak to bylo úžasný a já nevím co všechno a že každý to zase máme jinak, každý máme jiný příležitosti, každý máme jiný touhy a tím, že začneme dřív, tak opravdu nic neuspěcháme. Navíc jsou tam rizika a nejen to, že v těch 15, pokud si najdeme partnera, tak může dojít k rozchodu a ten rozchod se snáší, nebo to zklamání je tam daleko intenzivnější, než když už člověk získá nějaké zkušenosti nebo už je zralejší a není to pro toho člověka taková trága v těch 20, jako když je mu opravdu těch 14, 15, tak takovýto zklamání se prožívá daleko intenzivněji. A to je jedna věc a pokud dojde opravdu k tomu pohlavnímu styku, tak zvlášť u dívek je velmi vlastně nebezpečná jedna věc a to, že ten epitel v té pochvě není ještě dostatečně dozrálý, budu mluvit laicky, není ještě dospělácký a tím pádem je daleko citlivější na různý zranění, je vnímavější pro infekce a opravdu to pro tu dívku nemusí být vůbec příjemné. Takže opravdu je dobrý, když ten člověk si počká, až přijde ten jeho čas, a ne kvůli tomu, že kamarádky nebo kamarádi říkali. Velice rizikové chování je pohlavní styk na první schůzce. To je asi taky jasný, měli bychom se víceméně tak jako od toho partnera zajímat, lépe ho poznat. Samozřejmě nemůžeme říct, že ho poznáme i někdy i po letech, je s tím problém, nedá se to úplně časově ohraničit, ale tak nějak v tom páru to prostě ta důvěra, pokud se nastaví, tak pak se mohou oba na základě nějakých rozumových prostě důvodech a prostě ten pár k tomu nějakým způsobem dozraje, že je čas
že mohou mít že se mohou spolu pomilovat, nastaví si antikoncepci a nějakým způsobem se na tom zkrátka domluví. Ale za jak dlouho to je opravdu zase velmi individuální věc. Promiskuita, tady se dětí často ptám, jestli si umí představit, co to je, tak někdy opravdu ví, že to střídání partnerů a co to pro ně znamená, to střídání partnerů. A zase se to nedá nějakým způsobem ohraničit, že je to jeden partner za měsíc, jeden partner za rok. Zase to máme každý trošičku jinak, ale asi si všichni uvědomujeme, že ty partneři, že bychom si měli dát tu práci a ty partnery postupně poznávat, pak může dojít třeba i k tomu milování, i když třeba ten vztah nedopadne a budeme hledat třeba dál, ale opravdu bychom ten čas na to poznávání tomu měli věnovat. Dalším heslem je prostituce. A to se opravdu, tenhle termín děcka znají, často je překvapí, že se jich na to ptám a snažím se jim tady na tom vysvětlit, jestli ta prostituce je opravdu velmi riziková jako situace nebo praktika, kdy se může opravdu lidi nějakým způsobem ohrozit svoje zdraví. A tak samozřejmě, jo, je to něco špatného, je to něco, co je odsouzeního hodný, protože nebo sex máme spojený většinou s tou romantikou. Vůbec sex za peníze je něco pro ty děcka absolutně se s tím nestotožňují. Nicméně se jim snažím vysvětlit, že jo, že svým způsobem, že mají pravdu, nicméně na druhou stranu jde i o to, že i když se s někým vyspím někde na diskotéce, tak se za prostitutku sice ta dívka nebude považovat, ale bude daleko nezodpovědnější, protože nepoužije ten kondom a může těch partnerů na té diskotéce za účelem třeba zhánění jakoby vztahu partnera, tak může během toho večera vyzkoušet i několik partnerů a to je daleko rizikovější situace než ta vlastní prostituce, kdy ta žena nebo muž, ať je to máme vyvážené, bude na to připravený, dojde tam k dohodě a použijí ten kondom. Tak to je většinou velmi ty děti překvapí. To je vlastně, jsem už odpověděla na ten další bod, pohlavní styk s nejistým partnerem bez kondomu. Jasně, pokud toho partnera neznáme, půjdeme bez kondomu, je to jasný. Je tam velký riziko pohlavně přenosných chorob nechtěného těhotenství. Nicméně bych tady měla zase upozornit na takovou věc, že neznámým partnerem může být například i, dejme tomu, nějaký přítel nebo dejme tomu soused, kterého sice znám několik let, ale neznám ho třeba po sexuální stránce, neznám jeho zvyklosti, takže i to může být ten nejistý partner. No a samozřejmě krvavé praktiky nebo anální styk, tam je to opravdu nebezpečné, hlavně z toho pohledu přenosu infekcí. Tak a jak se chránit? Tak jsme u toho. Mám tady 3 písmenka. A, B, C. V podstatě je začátek abecedy. Ačko jako abstinence. Děti se zeptám, co to ta abstinence vlastně jako znamená. A když neví, tak se snažím takovou obezličkou navázat na alkohol, tak pak už teda jako ví, že když někdo abstinuje od alkoholu, tak prostě alkohol nemá, protože z nějakého důvodu nebo byl na tom alkohol závislý.
Takže v podstatě abstinence, co se sexu týče, tak vlastně žádný sex nemám. Když nemám sex, nemůžu se nakazit, nemůžu ani otěhotnět nebo přivést dívku do jiného stavu. Pod to Ačka taky zase je to opravdu spíš vtipné než pravdivé. Tak pod tím Ačkem se snažím dětem říct a navázat na masturbaci, jakože autoerotika. Tak si jich zeptám, co je autoerotika, oni řeknou, že je to sex na autě, tak se jim snažím vysvětlit, že jsem tím myslela masturbaci. A to už samozřejmě ví, co to většinou znamená a zeptám se jich, jestli je to v pořádku, jestli je to něco nezákonného nebo nepatřičného, tak s mírným uchychtávání tak se vlastně potom shodneme, že ne, že je to naprosto v pořádku, naopak, že je to vlastně vypuštění jakýhosi sexuálního napětí, pokud nemá člověk jinou šanci nebo jinou možnost. V podstatě se těm dětem snažím i vysvětlit i jednu takovou věc, že při té masturbaci oni zjistí, co jim vlastně dělá dobře, nebo naopak, co se jim nelíbí. A pokud to oni sami to ví, tak to dokáží přenést a říct, když jsme zase o tom mluvení o sexu, říct tomu partnerovi a dokáží si ty hranice nastavovat daleko s nás, pokud znají svoje tělo. B. Být si věrný. Tady se ptám dětí, jestli ta věrnost není něco, co dneska už není vůbec důležité, a tak jako se to snažím i trošku zhodit, ale opravdu ve většině případů mě překvapí, že ne, že naopak pro většinu z nich je to opravdu velmi důležité. A že opravdu nechtějí být zrazováni partnerem vůbec, jako to je pro ně, nebo aspoň při té komunikaci se mnou, pro ně něco opravdu těžká představa, pokud by došlo k nějaký nevěře nebo nedůvěře v tom partnerství, a což si myslím, že je fajn, že aspoň ty počáteční představy, samozřejmě, že ten život to semele potom všelijak, není to úplně černé a bílé, ale v těch jejich představách, tak ano, ta věrnost je opravdu pro ně důležitá. Tady se jim snažím vysvětlit, že u té věrnosti je vlastně výhoda, že pokud jsou ty partneři věrní, tak nejenom ta důvěra, taková ta vzájemná pomoc vlastně jakoby vůbec přežít v tom životě a podporovat se, tak je i důležité, aby si uvědomili, že pokud jsou si věrní, tak a ty partneři jsou zdraví, tak se tam nedostane vlastně žádná infekce z vnějšku. Pokud si jeden z těch partnerů najde nějakou milenku nebo milence, tak a nepoužije samozřejmě kondom, to si nemyslím, že by to bylo pravidlem, tak opravdu se může nakazit, a pokud v partnerství nepoužívají kondom, protože by to bylo najednou divné, takže se může nakazit a může přenést infekci na partnera, se kterým žije, a vlastně je to partner, kterýmu věří, který má nastolenou tu důvěru a ohrozí opravdu člověka, který ho má třeba i na světě nejradši. Třeba ten zálet vůbec nic neznamenal, ale může ho opravdu zdravotně ohrozit, a to si spoustu lidí jakoby neuvědomuje. No a když už si nemůže ten člověk pomoci, nebo hledá partnera, což je taky naprosto v pořádku, tak by měl použít kondom. Mám tady sice C, je to z angličtiny, ale opravdu kondom jako bariérová antikoncepce pomáhá nejenom chránit před nechtěným otěhotněním, ale také před pohlavně přenosnými chorobami, ale aspoň z části. Tak, tady bych jenom měla říct,
něco o testování, že jsou testy na HIV AIDS a že mají možnost před novým vztahem se jít nechat otestovat nebo po nějakém záletu. Tak, v tuto chvíli jsem mluvila víceméně o vztazích, o těch rizicích a je také dobré děti seznámit s tím, jak funguje jejich tělo, jak u mužů, tak u žen, takže nějaký základ prostě anatomie by byl taky na místě. To v tuto chvíli si myslím, že jako kantoři si s tím poradíte. Nicméně je dobrý, když to zaznívá i ta anatomie z více míst, ať už to bude v hodinách přírodopisu, nebo ve výchově ke zdraví, anebo přijde lektor a vysvětlí to těm dětem znova, aby si opravdu to nespojili jako nějaké poučky z učebnic, ale aby věděli, že to tak opravdu mají, že to vlastně se mluví o jejich těle a že to není nic špatného. Dále je dobré děti seznámit, ať už kluky, obzvláště teda děvčata, o menstruačním cyklu. Tam se setkáváme s tím, že v tom trošičku děvčata lavírují. Někdy ty kluci ví víc jak ta děvčata, takže apelují i na kluky, aby ty svý partnerky trošku ohlídali, tak to mají vždycky pocit důležitosti a snažím se opravdu jim prakticky ukázat, tady jak vidíte na slajdu, že by si měli vést menstruační kalendář, jakým způsobem. Že je důležitý ten 14. den, kdy je vlastně ta ovulace. To často opravdu neví, co to je. Když se vrátím na začátek, když se tam, co je to menstruační cyklus, tak řeknou, že je to vlastně ta menstruace, že trvá 7 dní. To se snažím teda dětem vysvětlit, že to teda není těch 7 dní, ale že je to celý ten měsíc, těch 28 dní, kdy to tělo prochází prostě celým tím cyklem s tím, že vlastně ukončení toho cyklu je vlastně ta menstruace těch 7 dní. Hovoříme o hygieně, o používání, jaké tampony nebo vložky, diskutujeme o tom, že se může měřit i takzvaná bazální teplota, že je to spíš kvůli tomu, když žena chce otěhotnět, než když si počítá vlastně to počítání plodných a neplodných dnů kvůli tomu, aby neotěhotněla, tak opravdu to není úplně spolehlivou metodou. No a tu teplotu si vlastně měří kvůli tomu, aby poznala, kdy vlastně ovuluje, kdy je možno otěhotnět. Také apeluji na to, aby děvčata se zeptala nebo aby popřemýšlela, jestli zvlášť v těch, nevím, v těch 7., 8. třídách, aby si už přemýšleli o tom, že by mohli navštívit gynekologa, aby se toho nebáli. Sice přiznám i sama za sebe, že to není nic příjemného, že se taky musím přemlouvat, abych tam šla, ale že je to důležité, protože za prvý si zvyknou, nastaví si důvěru s tím gynekologem a ten gynekolog nejenom, že může předepsat antikoncepci, pokud teda oni dívky mají zájem a je na místě, ale může přijít i, má to i ten preventivní důvod, aby se přišlo případně na nějaké třeba nemoci a tak. Ten menstruační kalendář je dobré si vést i kvůli tomu, že ten gynekolog se ptá, jestli menstruace probíhá pravidelně, v jaké intenzitě a tak dále. A pokud si ho nebudou psát, tak si nepamatují to, co bylo třeba před půl rokem.
mohou si pamatovat zpětně možná 2 měsíce, ale půl roku už si nebudou pamatovat, a jestli to mají pravidelně, to je právě velmi velký indikátor, ten menstruační kalendář právě pro toho lékaře, aby určil, jestli tam dochází k nějakým poruchám, nebo je to v pořádku a tak dále. Tím ty dívky se snažím upozornit, že nějaký, zvlášť kolem toho v počátcích, kdy začínají menstruovat, tak to mohou být menstruace nepravidelné, i několik měsíců třeba nemusí být, ale ono, že se to postupně ustálí, že nemusí být z toho nervózní. Navíc, co pobaví nejvíc kluky, takže může dojít i k takovému tomu, že ty ženy začínají, říká se tomu premenstruační syndrom, kdy ty ženy jsou takový nervóznější, ve větším napětí, tak spousta kluků naprosto přesně ví, o čem začíná mluvit, tak to mě kolikrát překvapí, že už tak nízkým věku jsou schopni to vyhodnotit a vnímat, a pokud ne, tak jsem tam vlastně jakoby od toho, abych jim to řekla, že musí mít s námi ženami trpělivost, že je to naprosto normální, že se to ustálí. Taky je fajn, když vlastně mluvíme teď jako o dívkách, o tom menstruačním cyklu, tak se snažím navázat i co se týče vlastně problematiky chlapců, o tom, že mají ty poluce, o tom, že je to taky normální a že bys také měli dodržovat běžné zásady osobní hygieny, aby nám voněly a tak, jo. Nicméně ještě jsem zapomněla říct jednu věc u dívek, u té hygieny, aby ta hygiena nebyla a zase naopak nějak extra intenzivní, aby si nedělali zbytečné výplachy, protože tím si mohou ublížit a porušit vlastně poševní sliznici, a která by pak byla daleko vnímavější pro vznik různých mykóz nebo infekcí vůbec. Takže ano, hygiena ano, ale používat tak nějak zdravý selský rozum. Tak a když se teď dostaneme k té antikoncepci, tak vlastně, co to vlastně ta antikoncepce znamená, že to vlastně jsou to různé metody, které mají zabránit splynutí pohlavních buněk muže a ženy. U muže jsou to spermie, u ženy vajíčka. Vlastně to s tím menstruačním cyklem trošičku souvisí, že vajíčka jsou pravidelně uvolňována z povrchu vaječníků a že dochází vlastně v půlce toho menstruačního cyklu uvolnění toho vajíčka, a to vajíčko může být uvolněno nebo oplodněno ve vejcovodu s tou spermií a může dojít k otěhotnění. No a my jsme tady máme několik metod, které tomu mohou zabránit. Tak buď přirozené metody, úplná pohlavní zdrženlivost, o tom už jsme mluvili, přerušovaná soulož, tady nese odpovědnost muž, což teda není úplně spolehlivou metodou, ba naopak. Počítání neplodných a plodných dnů, to už jsem tady taky zmiňovala. Kojení, využívání, zvýšení hormonu prolaktinu, který zabrání zrání vajíček. Velmi, velmi nízká spolehlivost. Takže taky není úplně nejvhodnější, ale tu antikoncepci můžeme rozdělit víceméně na bariérovou a nebariérovou. Co se týče té bariérové, tak to je v podstatě, co všichni známe, tak jsou vlastně kondomy, takže dětem ukážu kondom, zeptám se jich, kde ho koupíme, čeho si mají všímat, že si mají všímat neporušenost obalu, že je tam taková vzduchová bublinka. Podle toho to poznáme, že ten obal je v pořádku, že je tam vlastně datum expirace, takže pokud je ten kondom proští, tak bychom ho taky neměli používat.
že ho otevíráme vlastně velmi, velmi jednoduše, žádný nůžky, nehty nebo ostré nástroje. Kondom vyjmeme, profoukneme a můžeme ho, já mám tady k dispozici klíček demonstrativní a přiložíme. Zmáčkneme špičku a přiložíme. A měli bychom rolovat. Jenže mě to nejde. Mně to nejde v tuhle chvíli protože to mám obráceně. Dětem vysvětlím, že v přítmí a při té vášni se to nedá úplně, nebo že se to může stát a v tu chvíli my nešetříme peníze, ale ten kondom vyhodíme. Vyhodíme ho z toho důvodu, protože případně, že už ten kondom přiložíme, tak se může stát, že tam může být infekce a pokud bychom to profoukli zpátky a nasadili, tak ta infekce bude nahoře. Takže opravdu nešetříme, vyhodíme, otevřeme nový. Já teda v tuhle chvíli budu šetřit a nebudu otvírat nový a zmáčknu vlastně vršek toho kondomu proto, aby se vypudil vzduch a nasadím a rolujeme dolů. A nechám to ty děcka vyzkoušet, jo. Nemají s tím většinou problém, je to legrace, je to sranda a pak se jich zeptám, kam ten kondom by měli vyhodit, takže zavázat a vyhodit do koše. Na tom se celkem shodneme. Dále bych měli vědět, že teda ten kondom by neměl být používán v souvislosti s nějakou mastnotou, ale měly by být užívány lubrikanty, které jsou k tomu určeny, ať už jsou na vodní bázi nebo silikonový. Mastnota totiž na tukové bázi porušuje vlastně strukturu toho kondomu a může dojít k prasknutí. Také se bavíme o tom, že by mělo dojít, že by měl vidět jakou velikost, protože je špatně jak velká, tak malá. Může dojít. Vlastně nebude ten kondom účinný, také, že existují kondomy, které jsou různě ochucené. Ty zase nedoporučuji z toho důvodu, že na ně mohou vznikat alergie. Pokud, tak používat i při orálním sexu. Tady zase i při orálním sexu bychom se měli vlastně chránit. Tak, pak jednu takovou zajímavost mám tady k dispozici a to je vlastně Femidom. U nás to není úplně k dispozici, nebo se to asi v praxi moc nepoužívá. Jednu dobu to nebylo ani možnost ke koupi, teď už v sex shopech nebo v lékárnách se to koupit dá. Je to vlastně kondom, který si zavede žena do pochvy a vlastně má to bariérový účinek tak jako mužský kondom. Tak rozhodně některé děti napadlo dotaz použít kondom i Femidom zároveň, jestli je to bezpečnější, tak ne. Buď jedno nebo druhé, protože by mohlo dojít k selhání, k prasknutí a stejně by to nemělo ten účinek. Takže více není lépe, ale spíš kvalitně. Pak ještě se třeba ptají na cenu, které kondomy jsou nejlepší a tak víceméně odpovídám, že nejdražší není nejlepší, nejlevnější taky ne. Prostě najít takovou tu střední cestu. A někdy si to člověk musí i sám najít to, co jemu vyhovuje. Pak tady máme ještě bariérovou antikoncepci, což je Pharmatex, ať už je to krém nebo globule. To se dá volně koupit v lékárně. Stojí to kolem 300, 400, je to různé. A zavádí se to několik minut před pohlavním stykem do pochvy a vlastně buď to krém, anebo globule. Jo? A krém je tak na 10 hodin účinek a globule tak na ty 4 hodinky. Nemám s tím úplně
sama zkušenosti, to děti velmi oceňují, když jim řeknete, jak jste na tom vy sami, ale mám informace od kamarádek, který říkali, že to nebyla až tak špatná antikoncepční metoda a že to opravdu fungovalo, že se jim povedlo neotěhotnět. Takže snad ano. A výrobce teda taky tvrdí, že je to poměrně spolehlivá metoda, ale je to zase o tom to umět použít. Tak, co všichni známe, co bych měla říct, tak je antikoncepční pilulky a to většinou všichni znají, jenom řeknu, že se vlastně musí užívat, upozorní na to, že to předepisuje lékař a že by to ta žena měla užívat 1 denní dobu, po dobu 3 týdnů, kdy pak týden vynechá, projde něco jako pseudomenstruace a bere prášky zase. Pokud vynechá, neměla by si ten prášek brát zpětně, ale počká si na další den, kdy si vezme odpovídající tabletku s tím, že teda nemůže počítat s tím, že ta antikoncepce bude fungovat opravdu, nechci říct 100%, ale že tam může dojít k selhání, takže v tu chvilku by partneři by měli zase přistoupit k používání toho kondomu. Vůbec nejlepší je, když používají jak hormonální antikoncepci, tak kondom, protože když selže jedna antikoncepce, tak tomu třeba nechtěnému těhotenství může zabránit ta druhá antikoncepce. Je důležité zdůraznit, že ten Pharmatex, ten krém, nebo tady ty tabletky, nebo ať už je to antikoncepční kroužek, nebo náplast, tak ty nechrání před pohlavně přenosnými chorobami, ale pouze před otěhotněním. Co chrání i aspoň do určité míry před pohlavně přenosnými chorobami, tak jsou to femidomy a kondomy. To je v první řadě. Na co jsem měla ještě upozornit, nebo bych měla upozornit, tak pokud dívky používají antikoncepční pilulky, tak by neměly být kuřačky, protože opravdu je tam velké riziko vzniku trombóz. Na to je důležité upozornit a v podstatě je to může i od používání cigaret trošičku odradit. Tak, na co jsem teda ještě zapomněla, tak to, že existuje tabletka POST, kdy opravdu ten rozum selže a nebudou připraveny, tak honem hurá rychle do lékárny pro Postinor. Používat opravdu jenom výjimečně. Nepoužívat jako běžnou antikoncepční metodu. Je to opravdu, když to bude nějaká opravdu nenadálá situace, kdy praskne kondom a podobně a chceme to mít ošetřený, tak hurá do lékárny, dá se to koupit volně, bez předpisu lékaře a do 72 hodin, do těch 3 dnů, by se měla polknout jedna tabletka a dojde k zabránění těhotenství. Není to potratová tabletka, ale je to antikoncepce, která ještě dokáže zabránit splynutí spermie s vajíčkem. Upozorní mě na to, že to může rozhodit menstruační cyklus, a než se vrátí do normálu, tak to může někdy trvat, tak ať z toho nejsou vyděšený, ale kdyby přece jenom si byli nejistí, jestli je všechno v pořádku, tak ať jdou k lékaři. Tak a pak jedna taková specialitka, což je nitroděložní tělísko, které se zavádí vlastně ženám až do dělohy. Zavádí to lékař, je to takový vlastně drátek, který pomocí aplikátoru se zavede ženě do dělohy až do dělohy, kde vznikne takový jako pseudozánět, který dokáže zabránit tomu splynutí spermie s vajíčkem.
Tady u toho tělíska dříve se doporučovalo, že je to spíš pro ženy, které už mají třeba, já nevím, 2 děti a že teď na dalších 5 let žádné těhotenství neplánují. Nicméně dneska opravdu je to asi jedno. Ty lékaři, pokud se s tou ženou, dívkou domluví, že v následujících 5 let nebude chtít mít děti a bude to pro ní vhodnou metodou, tak to mohou mít i ženy, které ještě neporodily. Nicméně je to poměrně, pokud si koupí ta žena kvalitní tělísko, tak to jde do řádu tisíců a musí ty peníze dát jakoby najednou, což může být nepříjemný, a proto je to o tom plánování, jo? Že když dejme tomu, pokud to tělísko bude stát 8 000, tak najednou je to spoustu peněz, a kdyby si to ta žena chtěla rozmyslet třeba za 2 roky, že chce otěhotnět, tak v podstatě vyhodila spoustu peněz. Ale jiný důvod, proč nepoužít to tělísko, v podstatě není. Po těch 5 letech to tělísko lékař zase vyndá a může vyměnit. Tady v podstatě zase je to jenom proti těhotenství, není to, že by to zabránilo i pohlavně přenosným chorobám. Tak, to jsem takhle shrnula asi všechny, takový ty, nebo ne všechny, určitě ne, základní vlastně antikoncepční metody. Tady na téma sexuální výchova se dá opravdu povídat hrozně dlouho. Ještě samozřejmě zmínit ty pohlavní přenosné choroby jakoby vůbec. Ve zkratce není potřeba dětem vysvětlovat, jaký příznaky, které nemoci. Tam bych opravdu, můžeme se jich zeptat, které třeba znají, že existuje syfilis, kapavka, žloutenka B, že existují různých druhy chlamydí, HIV, AIDS, která je vlastně zatím pořád největším strašákem, a z toho důvodu, že je stále nelečitelné to onemocnění. Upozornit je na to, že tyhle choroby existují a že když se jim cokoliv nebude zdát, budou mít nějaký výtoky nebo se jim objeví nějaký bradavičky v oblasti genitálu, uvědomí si, že měli nechráněný sex, je dobrý navštívit toho lékaře, i když třeba zbytečně, ale prodiskutovat to s ním, aby měli jistotu, že je to třeba v pořádku, anebo kdyby naopak se potvrdilo, že tam nějaký problém je, aby se to zavčas dalo řešit a léčit, protože čím dřív se na to přijde, tím lépe, tím se vlastně předejde i k takovým záležitostem, jako je neplodnost, různý srůsty a tak. Takže opravdu čím dřív k tomu lékaři nebo i klidně s ostychem, ale ať tam dojdou a ať jim lékař potvrdí nebo vyvrátí jejich obavy, ale rozhodně ať to nezametávají, jak se říká, pod koberec, protože ty následky potom jsou daleko vážnější. Takže to je tak opravdu hodně ve zkratce všechno, co jsem vám dneska chtěla předat. Myslím si, že to téma pro děcka je velmi zajímavé, ale opravdu je dobrý, když o tom mluví nebo se předávají ty informace adekvátní, jak z rodiny, ze školy, tak i z vnějšku v podobě nějakých zdravotníků nebo lektorů, kteří se tomu věnují, a těm dětem se to potom jakoby spojí a pak ty informace mají a snad je budou moct potom využít i v praxi, a o to nám vlastně v podstatě jde. Takže já vám tímto děkuji za pozornost.